Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na sošku ze hry Batman Arkham Knight od firmy Kotobukiya. Je to, abych to řekl úplně přesně, Batman Art FX plus Statue 1:10 Scale Pre-Painted Model Kit. Tak, takhle tak zní celý název. A nebudeme se dívat jenom na jednu sošku, nýbrž na dvě sošky, protože tohle je takové duo, kdy tady máte jak vlevo Batmana, tak vpravo Arkham Knighta a dohromady mají udělat Incredible Battle Scene, jak si můžete přečíst na obalu. Je to v podstatě takové jako dioráma, celkem pěkné, takže se na to podíváme podrobněji. Vy už teďka vidíte, že v těch krabicích vyloženě nic nemám, takže je to z toho důvodu, že vzhledem k tomu, jak malý je tam ten blister, tak mi přišlo zbytečné tam zase strkat všechny ty kousky jako dohromady a složitě to jako balit a potom zase rozbalovat. Takže jsem si řekl, že to tentokrát jako vám ukážu ty krabice separátně od toho, co je uvnitř. No a jelikož na těch krabicích není nic moc speciálního, tak to rychle prolítneme. Jo. Tady na té boční straně v podstatě jenom logo a tady nějaká scéna s policejním autem. Tady zezadu potom můžete vidět některé z variant, jak si to diorama můžete složit. Takže pokud jako tohleto doma máte, tak určitě doporučuji se na tohleto podívat. Těch variant, jako jak to lze všechno složit a jak by to mohlo vypadat, je tam vícero. A určitě je třeba zmínit ještě i tady tenhle ten malý obrázek, protože ten vám ukazuje, kolik vlastně těch dílků ve finále vevnitř dostanete mimo tu sošku samotnou. Jo, takže vidíte, že je jich tady poměrně dost, takže ta variabilita je relativně velká. Na druhou stranu ty varianty toho diorama zase tak fascinující nejsou, protože přece jenom koukáme na sošku. Tady máte už toho samotného Arkham Knighta. Ta videohra je vlastně z roku 2015. Je to konkrétně třetí díl té trilogie od Rocksteady. Třetí díl tady nepočítáme-li ten spin-off od Warner Bros., který se jmenoval Batman Arkham Origins. Ten stojí tak jako trošku stranou a podle recenzí prý nebyl až tak dobrý. Nemůžu posoudit, nehrál jsem ho zatím. Aktuálně jsem ve fázi, kdy jsem dohrál ten první díl Arkham Asylum v remasterované edici a teďka hraju remaster dvojky Arkham City, kde jsem zhruba v polovině. Takže to je jenom tak jako pro kontext, abyste věděli, co zhruba o tom můžu a nemůžu říct. Takže to znamená taky i to, že já vlastně v tuhletu chvíli vůbec netuším, kdo je to vlastně ten Arkham Knight, kdo se skrývá pod jeho maskou, o čem ten celý příběh je a jak to vlastně celé autoři zamýšleli, protože ještě nejsem tak daleko, podařilo se mi dosud i po těch letech jako se vyhnout všem spoilerům, které by mi tohleto řekli, takže doufám, že budete tak hodní a nevyspojlujete mi to do komentářů, ale vím, jak internet funguje, takže bych se tomu ani moc nedivil. No a tady se můžete teda podívat zase na různé varianty toho, jak ten Batman vlastně může tam takhle prokopávat to sklo, nebo jak si ho můžete nastavit, aby vám to dávalo smysl. Tady tentokrát Batman je jenom malý a k němu je tedy Batmobil, který teda vůbec jako není součástí té kolekce, takže moc nerozumím tomu, proč ho tady dali, ale ten obrázek jako takový vypadá hezky. Nahoře potom klasické Batman Arkham Knight logo, to jste určitě už někde viděli, a ze spod takto vlastně kredity, zase nic moc speciálního, ta druhá krabice to má stejně, takže tolik asi k těm krabicím a pojďme se podívat, jak vypadá ten vnitřek. Já to nebudu tentokrát komplikovat a nebudu to stříhat a snažit se o nějaký jako působivý efekt. Já vám takhle tak rovnou tady ukážu ty jednotlivé díly.
tak, jak je mám třeba teďka aktuálně složené, jo? Protože těch variant, jak jsem zmiňoval, je poměrně dost. Na druhou stranu není jich pořád jako tolik, kolik by se mi třeba líbilo. A to už jako souvisí s tím, že já jsem dneska ve fázi, kdy prostě sbírám spíš ty Hot Toys akční figurky, kde si můžu napouzovat lecos všelijak, víceméně bez nějakých větších limitací. Samozřejmě záleží to od konkrétní sošky, nebo pardon, od konkrétní figurky. A takhle tak zhruba třeba můžeme dát to dioráma. Je mi jasné, že takhle tak jakoby fyzicky to nedává úplně smysl, protože samozřejmě koukáme tady na okno na levé straně, které je prolomené na opačnou stranu, než kam vlastně kope ten Batman. Takže samozřejmě logicky to úplně nedává smysl. Ten Arkham Knight taky běží někam, kde tomu úplně jako nerozumím, ale je to velmi jako improvizované dioráma. Je to spíš jako pro vaši představu, abyste věděli, kolik toho zhruba je uvnitř. Ještě pár tady těchhletěch dílků v těch krabicích zůstalo. Já jsem nepoužil úplně všechny, ani nemám v plánu to kompletně vybalovat, protože jsou totožné. Jo, ty dílky jsou jako úplně stejné, a je to vždycky jenom o tom, abyste pochopili, jak správně to máte do sebe zacvaknout, že tady je prostě ta linie a v jakém pořadí to na sebe pasuje, aby vám to vlastně ve finále udělalo ten kvádr, který můžete potom takhle zhora zacvaknout a ze spodu taky, a zároveň abyste tady měli ty jednotlivé dírky, které slouží právě k tomu, abyste tam připlácli toho Batmana. K těm samotným soškám se ještě dostaneme, ale já bych vám chtěl ukázat ještě tady vlastně ten klíčový díl, abyste si trošku udělali představu, jak to vlastně Kotobukiya celé vymyslela a zařídila. Jo. Takže tady tahle ta část, ta klec, jestli to tak můžu nazvat, tak toho je jeden jakoby solidní plastový kus, ten nijak jako nerozeberete, je to spíš o tom, jako kam si ho chcete dát. A vzhledem k tomu, že ten Arkham Knight tam stojí pomocí tady vlastně tohodle konkrétního kousku, který už je teda dost zrezivělý, ale to bohužel s tím nic nenadělám, tak takového už jsem ho koupil vlastně tehda z druhé ruky, když jsem si to pořizoval, tak je potřeba to mít spíš jako dole, abyste právě měli kam ho zapíchnout. Teoreticky asi by se dalo možná ho zapíchnout i takhle tak nahoru, ale nemůžu říct, že by to drželo úplně solidně. Ale ta varianta tady je. Mě to třeba samotného doteď jako nenapadlo to zkoušet ho dát někam sem, protože spíš jsem si hrál s tím, že tady mám dvě vlastně rozbité okna a chtěl jsem, aby to nějak jako dávalo smysl, takže jsem ho měl v průběhu času to tady postavené všelijak. No a tady ještě, proč jsem to vlastně původně vzal do ruky, tak tady se můžete podívat na efekt toho rozbitého skla. To si myslím, že na to, že je to vlastně všechno jako celý kus plastu, tak že to není tak úplně zlé, jako splňuje to ten svůj účel. Nevím, jaká byla původní cena, já jsem tenhle ten double pack koupil, tuším, za nějaké 3000. A zhruba nějak tak podobně je i prodávám. No a tady se můžete podívat vlastně zezadu na ty jednotlivé kousky, vlastně, které v sobě mají různě ty výčnělky, které vlastně takhle tak do toho zapichujete a podle toho si stavíte ten daný jako backdrop tak, jak potřebujete, tak, jak vám to dává smysl. Ty možnosti nejsou úplně neomezené, ale a řekněme, že to jako vystačí na chvilku, na nějakou zábavu. Není to ani úplně bytelné, musím říct, bohužel, a protože tady, přestože třeba to mám přidělané, teď to nejde moc vidět, tady nahoře i dole, tak vidíte sami, že
nebo a pardon, tady nahoře to nemám, jo. Ale vidíte sami, že to úplně jako nedává moc smysl a není to tak jako pevné, jak by se mi líbilo. Zároveň můžeme vést debatu na téma, co vlastně je tohleto jako za dílky, jo. Jako, jestli to je teda nějaká děravá, rádoby betonová stěna, nebo co to vlastně má znázorňovat. Možná, že kdybych hrál tu hru, tak budu jako spíš vědět, ale takhle tak opravdu netuším, jak moc je to věrné nebo není té videohře. No a to nás v podstatě dovádí k těm soškám jako takovým. Takže já tady si trošku zaostřím na toho Arkham Knighta. Jak už jsem zmiňoval, je to v měřítku 1 ku 10. Takže tady zase doporučuji si zvážit, jestli se vám budou tyhle ty kousky vůbec jako hodit do sbírky, aby nebyly příliš malí nebo naopak příliš velcí. Já jsem třeba měl tohleto vystavené na mikrovlnce, kde jsem našel takové jako příjemné místo pro to, které bylo úplně dané pryč od veškerých jakýkoliv jiných sošek a figurek, to znamená, ta velikost mi tolik jako nevadila, dokázalo to takhle jako stát samo o sobě a dávat to smysl, jo, ale když třeba sbíráte kousky od Diamond Select, tak ty jsou ve větším měřítku, to znamená, tady ten Arkham Knight i Batman by byly relativně malý, jo, takže to si zvažte sami podle toho, co konkrétně sbíráte, jestli se vám vůbec jako hodí. A jinak ale k tomu Arkham Knightovi jako takovému, tak ano, v zásadě je to jako plastová soška, ale jsou tady jako hezké detaily, musím říct, jako tady třeba na té noze, jo, když se na to díváte, nebo ty boty. Je to poměrně pěkně zpracované, i na poměry jako Kotobuki, která je známá tím, že úplně na ty detaily si jako tolik nepotrpí. Dohání to samozřejmě tou cenou, která není jako přehnaně vysoká, ale jo, takhle můžete vidět, jak vypadá ze spodu ta bota. Ale myslím si, že jakoby cena výkon tady poměrně odpovídá. Ty pózy obě dvě mi přijdou jako moc pěkné, i když to mám doma už nějaké třeba 2-3 roky, tak vůbec se mi to ještě jako nesprotivilo. Tady tyhle ty kousky možná jako trošku, jo, protože fakt to je takové jako působí to levně a tak nějak jako nepatřičně, ale ty samotné sošky mi přijdou, že nejsou vůbec zlé. Takže takhle vypadá Arkham Knight. A tady samozřejmě už samotný Batman, ten vás asi zajímá nejvíc. Tak na něho trošku zazoomuju. No a jak můžete vidět, tak on taky jo, na to, že je to plast, tak je to velmi hezky zpracované. Navíc je tady, jak asi vidíte, tahle ta látková kápě, která mohla by mít jako větší detail, jo, třeba aspoň takhle na těch okrajích, jo, kde by to bylo nějaké zdrsněné nebo obecně, jo, kdyby to nepůsobilo jenom jakože kousek ustřižené látky, která teda dobře tady dole má tady nějak jako vykrojené to batmanovské jako M-ko, řekněme. Ale vzhledem k tomu, že je to jediný kus látky vlastně na celém tomhletom diorama, tak ačkoliv by to vlastně zasloužilo chválu do určité míry, tak působí to lehce rušivě. Nicméně, co se týče toho samotného Batmana, tak když tady ještě trošku půjdeme zblízka, abyste viděli ten skalp, tak se mi to nedaří úplně zaostřit. Tak můžete vidět, že skalp teda není úplně něco, o čem byste psali domů. Je to zhruba podobná úroveň asi jako u Arkham City sběratelky. Takže vyloženě jako, že byste tam viděli
ať už Roberta Pattinsona, nebo třeba Bena Afflecka, nebo jakéhokoliv jiného Batmana, který vás napadne, to neplatí. Je to prostě nějaký chlap, jo, který má poměrně výraznou bradu a to je asi tak veškeré jako zadání, které tady se snažili splnit a splnili. Jo, takže na nějaké velké pokoukání to není ta hlava, ale to tělo jako takové si myslím, že se poměrně povedlo a s přihlédnutím na to, že je to zase prostě klasicky PVCčko, a tak myslím si, že stejně jako v případě toho Arkham Knighta platí, že za tu cenu to vůbec není špatné a stejně jako v případě té Arkham City sběratelky, pokud by tohle to měl být třeba váš první Batman, kterého si domů pořídíte, aby vám zkrášloval pracovní stůl nebo něco podobného, tak si myslím, že určitě jako nešlápnete vedle. Tu parádu nějakou vám to udělá, i přesto, že je poměrně maličký, jak jsme si řekli, ale je třeba zmínit i jeden neduch, který ten Batman má a který jste si asi už i všimli sami, a sice, že to přichycení na tom rádoby betonovém kusu není úplně ideální, protože on vlastně tady stojí jenom takhle tak na té ruce. Zase tady má takový jako špalek z té ruky. A to je všechno, na čem stojí. Jo. To znamená, vy, když se rozhodnete si ho tady takhle tak na to zacvaknout, tak se vám velmi snadno může převážit, tak jako se převážuje teďka mě. Takže ho musíte vždycky jako zaklonit do správného úhlu, tak aby ta váha se rovnoměrně rozprostřela a aby vlastně on jako stál relativně bezpečně na té ruce a nepřevrátil se vám. Mně se už mnohokrát stalo, že se mi převrátil a to i třeba ve chvíli, kdy jsem ho měl takhle tak relativně bezpečně položeného a stejně vlastně jako po nějakém čase sám od sebe prostě přepadnul a nějak se převážil. Takže tohle to je věc, na kterou si určitě třeba dávat pozor a přizpůsobit to tomu, jak to vaše dioráma vlastně chcete mít. Jo, v podstatě, když jako se budete hodně snažit, tak můžete třeba ho si dát i nějak jako takhle. Jo, a teď už si můžeme hrát prostě s různýma variantama toho, jak on může být tady všelijak napózován. Zároveň, jak tady dáte vlastně toho Arkham Knighta, aby to dávalo trošku smysl ten obrázek. Jo, já tady nebudu dělat asi úplně nějakých 10 póz, protože to bychom to video museli hodně natáhnout. A myslím si, že to ani nedává smysl, že si asi dokážete udělat ten obrázek. Jo, takže třeba něco takového. Asi to není ideální, jo, teďka taková póza na první dobrou, ale myslím si, že obrázek si uděláte i tak, jak to zhruba napózovat. A je to určitě lepší varianta, než mít klasicky jenom jako sošky jako takové, protože pořád si to můžete aspoň trošku upravit podle svého a ve chvíli, kdy se vám jako to okouká, to dioráma, tak zase ho trošku přestavíte jinak a zase koukáte jako na něco nového. Takže za tohle to určitě palec nahoru. No a to je asi tak zhruba všechno, co vám k tomu dokážu říct pro tuhle chvíli. Takže opět platí to, co u většiny mých plastových sošek a figurek, to znamená v zásadě v poměru cena výkon to odpovídá, vůbec jako si není moc na co stěžovat, určitě jsem viděl lepší kousky, určitě jsem viděl i spoustu horších, takže pokud jako Batman Arkham Knight je něco, je typ hry, která je vám blízká a hledáte nějaké ať už sošky nebo figurky, které si vystavíte na displej a za které nedáte úplně majlant, tak v tomhletom směru to naprosto jako tu práci vám splní a budete z toho mít radost. Na druhou stranu, pokud jako
už jste třeba dál a míříte tam někam k tomu směru jako Hot Toys, Queen Studios, Prime One a tak dále, tak potom samozřejmě už to úplně jako smysl nedává a spíš bych doporučil zainvestovat jako tímhletím směrem, kde dostanete větší kousky, propracovanější kousky s vícero třeba vyměnitelnýma částma nebo s možností pozování a podobně. Jo, Hot Toys třeba vydali jak Batmana, tak Arkham Knighta v té videoherní podobě, vlastně v těchto těch kostýmech, tak jak se na ně jako teďka díváte, a jsou to opravdu jako nádherné kousky, které fakt jako vám vezmou dech, takže pokud vůbec jako míříte tímhletím směrem a chcete si budovat nějakou Arkhamovskou jako kolekci, tak určitě bych se podíval nejdříve na ně a potom si to srovnal třeba s tímhletím, abyste věděli, jestli ta vyšší investice vám dává smysl a ospravedlní vám toto, že za to dáte třeba dvakrát tolik, než tady za kousky od Kotobuki. Takže to je asi všechno, co bych k tomu pro tuhle chvíli řekl. Takže každopádně děkuji za váš čas, že jste to dokoukali až sem. Budu rád za, ať už palce nahoru nebo dolů, za nějaké komentáře, jak to na vás působí, jestli třeba sami máte něco z Arkhamské série a případně co to je a jak jste s tím spokojení. A samozřejmě nezapomeňte dát odběr, sdílet na všech sociálních sítích, co vás napadnou a já se na vás budu těšit u dalšího videa.